Nyní se podíváme na pokusy v domácích podmínkách, které si připravili studenti. Pozorovali přírodní i meteorologické jevy a zdroje informací pro tyto pozorování čerpali ze dvou následujících skript, a to ze skripta pro environmentální učebnu a také ze skripta člověka a mimořádných událostí. Které všechny experimenty se dají v domácích podmínkách provést? Například jde o experiment sněhová vločka nebo zimní námraza. Můžeme si v domácích podmínkách také vyrobit mraky a mlhu, bouřky a blesky. Můžeme si vytvořit model vulkánu a hurikánu. Vyrobit lze také domácí teploměr nebo barometr. Můžeme také pozorovat rozpínání a stoupání teplého vzduchu. Nyní se podíváme na pokus se sněhovou vločkou. Bádání nad podstatou sněhové vločky začíná již v 17. století. Wilson Olin Bentley považuje sněhovou vločku jako malinkatý zázrak nekonečné krásy. Právě tento člověk se zasloužil o první fotografie sněhových vloček v přírodě. Sněhová vločka neboli ledový dendrit je forma pevného skupenství vody, sněhu. Ledové dendrity vznikají v atmosféře, kdy se vytváří i jejich tvar. Rekordní vločky padaly v roce 1887 v Montaně v USA. Měly rozměr 38 na 20 mm. Jedna ledová vločka je tvořena asi 200 krystalky složenými do tvaru 6 úhelníků. Náš pokus, který předvádí studenti, je založen na vlastnostech boraxu. Borax, neboli tetraboritan sodný, se ve studené vodě nerozpouští tolik jako v teplé vodě. Proto po vychladnutí se začnou na konstrukci vločky objevovat drobné krystalky. Čím pomaleji voda chladne, tím se vytvoří větší krystalky. Vytváříme pokus, který se jmenuje vločka, který má vytvořit krystalky na bázi krystalizace. K tomuto pokusu potřebujeme 3 bílá čistítka dýmek, 1 nůžky, míchátko, borax a modré potravinářské barvivo. Horkou vodu nalijeme do nádoby. Vytvoříme vločku. Když máme vločku hotovou, ovážeme ji bílým provázkem. Borax nalíváme do doby, dokud se bude rozpouštět, a promícháme. Potom přidáme potravinářské barvivo. Ponoříme vločku, kterou uvažeme na tužku. Opřeme o hrdlo nádoby. Počkáme přes noc a měly by se nám na vločce vytvořit krystalky. Dalším pokusem je vyrábění domácí lávové lampy. Experiment na výrobu lávové lampy je založen na principu smíchání 2 kapalin podobné hustoty. Aby došlo k mísení těchto 2 kapalin, je nutné snížit hustotu dolní kapaliny. To provedeme 2 způsoby, buď chemickou cestou nebo fyzikální cestou. Chemickou cestou kapičky kapaliny obalíme bublinkami oxidu uhličitého a ty jsou poté vynášeny vzhůru. To znamená, stačí udělat jakýkoliv pokus, při kterém vyprodukujeme oxid uhličitý a ten, pokud začne vznikat, tak nám bublinky vynesou dolní kapalinu směrem nahoru. Fyzikální cestou jednoduchým způsobem snížíme hustotu tak, že zahřejeme spodní kapalinu a ta nám poté začne stoupat vzhůru. Jakmile se dostane k hladině, tak tam se zase ochladí a opět klesá ke dnu. A takto se může vlastně celý proces lávové lampy opakovat. Vždy je dobré tekutiny barevně rozlišit, aby byl celý efekt zajímavý. Obecně je známo, že olej plave na vodě a toho jsme využili také my. Do PET láhve jsme nalili vodu obarvenou potravinářským barvivem a kuchyňský olej. Dále jsme do vody přidali ocet a jedlou sodu. Ty, jakmile spolu zreagovaly, začaly vylučovat oxid uhličitý, který obalil kapičky vody a vynesl je na hladinu.
Tam se uvolnil do okolního vzduchu a proto kapičky oleje začaly opět klesat pomalu ke dnu. My jsme si dneska připravili pro vás pokus lavovou lampu. Takže co potřebujeme? Potřebujeme olej, nádobu, šumivou tabletu a vodu a tady potravinářské barvivo. Teď nalijeme olej do nádoby. Nějaké větší množství. Tak, stačí. Teď přidáme vodu. Tak můžeme si všimnout, že voda klesá na dno, protože má větší hustotu a olej se drží vlastně na povrchu. Tak teď vsypeme potravinářské barvivo, můžeme taky použít ingoust, to je v podstatě ten efekt, stačí, aby ten efekt byl lépe vidět. Tak teď počkáme, až se nám to barvivo rozpustí ve vodě. A potom na závěr rozdrtíme šumivou tabletu a vhodíme do nádoby. Rozděláme na kousky a postupně vhodíme. Tak. Celý proces vlastně funguje tak, že ta šumivá tableta se ve vodě rozpustí a vzniká oxid uhličitý. Ten oxid uhličitý způsobuje to, že se promísí s olejem a vlastně stoupá nahoru. Potom vlastně ten oxid uhličitý uniká a zase ta obarvená voda klesá dolů. A to je vlastně ten efekt lavové lampy. V následujícím pokusu vám žáci ukáží výrobu krápníků na niti. Stalaktity a stalagmity se vyskytují obvykle v krasových jeskyních a jsou tvořeny kalciem. Ten se uvolňuje z vápence. Kapající voda v jeskyních totiž kalcit znovu ukládá do krápníkových útvarů. Tento pokus si my budeme simulovat pomocí tzv. Hořké soli. Náš krápník vzniká z hořké soli odpařováním vody z roztoku. Tuto vodu nasává provázek a sůl tedy při odpařování může znovu krystalizovat. Již po 1 hodině pokusu pozorujeme první vznik krystalu. Podobný proces probíhá i v krasových jeskyních. Jeskyní voda se odkapáváním částečně odpařuje a kalcit krystalizuje. Jak si zapamatujeme rozdíl mezi stalaktity a stalagmity? Stalaktity vždycky visí dolů a kape z nich voda. Ve slově stalaktit je k, takže kape voda. Stalagmity rostou od země, ve slově země máme m, proto si zapamatujeme, že stalagmity rostou ze zdola směrem nahoru. Krápníkové sloupy jsou označovány jako takzvané stalagnáty. Připravili jsme si pro vás projekt Krápníky na niti. K tomuto projektu budeme potřebovat míchatko, provazek, 2 sklinky, kancelářské spony, šálek a sůl. Jako první vezmeme šálek a dáme 2 šálky soli do každé ze sklenic. Nalijeme vařící vodu. Zamícháme. Teď vezmeme provázek a 2 kancelářské spony. Na ten provázek na každé straně uchytíme 1 kancelářskou sponu. Tak a teďka provázek s kancelářskými spony vložíme do vody. Tímto pokusem nám za týden vznikne krápník na niti, stalagmity a stalaktity, které najdeme převážně v jeskyni, jsou tvořeny kalcitem, které vycházejí z vápence. Další pokus ukazuje stoupání teplého vzduchu. Tímto pokusem simulujeme základní vlastnost vzduchu. Při zvyšování teploty se v plynu vzdalují částice od sebe, dochází k rozpínání vzduchu, vzduch má tím pádem menší hustotu a stoupá směrem vzhůru. Teplý vzduch stoupá chladným, těžším, studeným vzduchem a vytváří tzv. Termický stoupavý proud.
Pokus provádíme s horkou a studenou vodou a potravinářským barvivem. A nyní se podívejme, jak pokus provádí studenti. Dnes jsme si pro vás připravili pokus stoupání horkého vzduchu. Co k tomu budeme potřebovat? Horkou vodu, studenou vodu, potravinářské barvivo, gumičky, potravinářskou folii, nůž a skleničku, jednu velkou skleničku a jednu malou. Do malé skleničky nalijeme horkou vodu a obarvíme potravinářským barvivem. To přikryjeme. A utáhneme gumičkou. Vložíme do velké sklenice. A po okraji zalijeme studenou vodou. V posledním kroku propíchneme potravinářskou folii v malé skleničce a sledujeme stoupání horké vody.